Zdravím vás u dalšího vlogu. Jak si někteří z vás možná všimli, konečně mám nový stativ. Takže se už nemusím takhle debilně ohýbat, abyste mě viděli. Jo. Moje záda. Ale nebojte se. S předchozím stativem jsem se velice důstojně rozloučil. Intro. Ale nebudeme se přece tady bavit jenom o stativu, že jo? Pardon, bylo tady ještě něco, co jsem vám chtěl říct. Ale co to bylo? Co to bylo? Promiň. Chtěl jsem vám říct, jaký šílený pocit jsem měl, když jsem se podíval na písničku od Klypexe Jump, kterou mám v intru. Protože tam bylo tolik českých komentářů. Byly tam jenom české komentáře. Takže od dneška oficiálně tenhle song patří Česku. A možná, že budete překvapeni ještě více, když vám řeknu, že i tohle není hlavní téma vlogu. Schválně vás ještě trošičku napnu. Už jste zvědaví? Počkat, vždy to má v názvu videa. Fail. Tak OK, dneska chci probrat tému kritika versus hate. Možná budete překvapeni, ale někteří lidé to vidí úplně stejně. Takže na začátku si řekneme, co to vlastně ta kritika je, že jo? Vážení diváci, teďka si povíme něco o tom, co je to vlastně kritika. Kritika je činnost hodnocení, posouzení, ocenění. OK, to by stačilo. Pokud to chcete slyšet nějak odborně, koukněte se na Wikipedii. Takže kritika. Kritika může být pozitivní nebo negativní. A dokonce i negativní kritika není žádný hejt. Celý můj život byla jedna velká lež. Takže vezmeme si kritiku videa. U videa můžeme kritizovat samotné video, to, co ten autor mluví, nebo samotné téma toho videa, že jo? Uporná bych to moc neřešil. Takže někdo vám může napsat pozitivní kritiku, nebo tu negativní. Ale i tak je to pořád kritika, protože hodně lidí to vidí trošičku černě. Ano, přesně takhle. Světla, OK, to je lepší. Možná si říkáte, moment, tak jestli tohle to je kritika, tak co to je vlastně hate? Dobrá otázka. Takže hate. Hate je naprostá bez důvodná nenávist. Někdo se koukne na vaše první video a hned vám napíše jaký od. Dobrý, stop, nebudeme vulgární, že jo? Nebo ne. Typický hater na YouTube se přisákne na nějakého autora a pak mu tam hází těma dislajkama. Přitom vlastně nenapíše, co se mu tam nelíbilo. Ale ten, co dá dislike, trošičku se mi nelíbilo světlo, měl si špatný zvuk, takže ano, mohlo by to být vráno jako kritika. Ale když někdo přijde, dá vám dislike a napíše: cíleně ti páchne zdrsky, ty máš IQ tak minus 2. Tak ano, tohle to se dá považovat za hej. Tyhle komentáře stojí absolutně za hovno. Nebojte se, je to hlína. A nebo? Shit! A víte, co je nejhorší? Že po nějakém takovém komentáři autor videa může dostat nějakou psychickou újmu. Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si něco řekneme o vlacích. Moment, omlouvám se, Hele, co to děláš? Jenom si kontroluji, jestli mi nesmrdí z držky. Takže vlaky jezdí převážně často a jezdí po kolejích. Omlouvám se. No. A víš o tom, že oni tě nemůžou vlastně cítit? Já vím, ale lidi mi psali, že smrdím. Pane bože. A víte, co mě dneska překvapuje nejvíce? Že z hejtru se na Facebooku stala nějaká cool věc. Což znamená, že kdo má hejtry, ten má swag. Tohle to prostě nepoberu. Jak to tak vůbec může fungovat? Autoři na YouTube si stěžují, že jim někdo háže bezdůvodně dislike. A na Facebooku, haters, naserte si, jo, já si jedu svoje. Je to tak trošku divný. A tím se chci dostat k další věci. Určitě znáte stránku Přidej sem koho chceš. Nevážně, přidejte se tam někdy, tam vážně zábavné čtení. Nějaká holka na tomto webu ukazuje svoje vnady a přitom píš: hodnoťte od 1 do 5 jako ve škole a haters, naserte si. Takže jestli natáčíte na YouTube a někdo vám hodí dislike, neznamená to nutně, že hned máte hejtra. No nic, tohle bude pro dnešní video absolutně všechno. Komentujte, odebírejte, sdílejte a vlastně dělejte všechno, co uznáte za vhodné. Outro.